moc uzoučky to je, no. Zase brzdí, tady 80. Je tady aspoň těch 60 jedeme. Aspoň těch 60 bychom mohli. Koukej, 80 tady je. No, jedeme 60. Je tam nějaká C2 před tím Dusterem a prostě to furt brzdí. Nevejde se do úzkého pluhu. Má moc velký autičko. Nevím, co tam hele zádu, nerozumím tě. A jeho, tam bude nějaký důchodce nebo ženská. Modrá mrtka C2, ty vole. Jeď. 80. Je tady 80. Mohl bys to dát aspoň těch 80. Prosím. Prosím. Prosím, ne, budeme se brzdit? Ano, budeme brzdit, protože před náma je prázdno. Ne, já nemůžu tak tady... Byla hodně velká prasárna, to tady předjet. No, tak já už jsem přijel, že tam tu žlutou vezmu. Už to vezmu tím odstavně, nebo tím co tam. A ne, bože, prostě už tou C2 vytlač. Máš Dustera, až tam velký nárazík, určitě. Už ho vytlač. Tady z mostu normálně, odej pryč, vole. Pryč. Pryč. Z mostu. Mo 22, no. Tam bude nějaká paní, určitě se bude bát. Nějaká duchna, ty vole, nebo opice, vole, polobotivný. Půlka mozku, jedna ruka chybí, vole, na jedno oko šilá, na druhý nevidí, vole. Všichni už nám ujeli, vole, všichni nám jsou úplně v prdeli. No, citron, no. 80, jdeme 6. Prdele. Pojď se čurá, tohle. Máš to mou necháme, jazykem, vole, jak ten chameleon, nebo něco takového. Ty vole. No, asi takový dlouhý jazyk. Ne, úplně asi takové, jeď! Kurva, jeď! Jazyk teď je úplně asi žablé. Ježiši, to moucha jenom malá, nechytá. Nesežere tě, sežerte ji. No určitě nejde. Třeba tak dlouhý jazyk, jako máš kamely. Ale to. Ona tě nesežere, ta moucha, tak si tě nevřeš, jaký se zabij nebo něco. Když ji nebudeš jíst, tak ji aspoň proč brzdí? Brzdy. Já tohle to už nedám. Stará baba, no pičo, teď jsem to říkal, vole. Stará rašple, vole. A vedle ní ještě nějaká paní. Dvě starý báby, vole, koukej. Zatáč se a dupe na brzdy, že jo? To je kripl! Když se ani nepodívali, tam za tebou bylo auto. A on mu tam prostě v 40 vjede, ty vole. To bude nějaká opice zase za tím volantem, ty vole. Ženská, no! Opice. Kroutí to volantem, to moc sotva umí, ty vole.
proč jedeš ty vole, jako, já nevím, tak si dej vole za to. Aspoň něco. Ženská, no. Jeď, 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 neukazuj ptáčky na poli, vole, jeď. Ty jsi čurák, ty vole. Ty jsi fakt čurák. A máš kurva přechod, vole. Debile vymatlanej. Kriple. Filipek jede, ale jeho matka nejede. Jede jak stará pizděc. To jede. Ne, to mají napsaný tam. A moc ty teda neumíš, musíš brzdit. No moc tím neumíš, když musíš brzdit do prdele. Podřad si ty kriple. Máš hnujdej, ty vole, já rád by sportoval. To je čurák. To je čurák, ty vole. To bude hrozně vtipně, jak se všichni vole posadou do toho středního pruhu, ty vole. No, najeď si, no, tomu vole nemáš tohle. Ano. To opice, vole. To jsou opice! Čuráci prostě, vole. To nevymyslíš tohleto, jedna opice vedle druhý, vole. Jedna opice vedle druhý, vole.
jste si nedali, pánové, přednost zprava u někoho. No jo, kurde. Už se nabourali? Ano, protože ji neznají, no, pravidlo tady, že platí přednost zprava. Bábo, vlevo, bábo. Aha. Dobrý. Pičo, bavoráky, no, prostě. Teďka potisnu, že jo? Tam potisnu. Ještě tu čárečku, protože přejedeme. Bingo! Bože, ty pičo, ženský za volantem, prostě. Proč? Kurva, proč? Fakt budeš celou cestu brzdit, jo? Chceš mi jako říct? Ty vole! Co děláš? To je píča, ty vole.